Nejpodivnější příběhy UFO všech dob. Velké spiknutí mimozemšťanů. 16. července 1945, den, kdy vybuchla atomová bomba. Všichni se shodují, že jde o historicky významné datum. Někteří lidé však navíc věří, že tímto dnem také začalo spiknutí mimozemšťanů a pokusy o převzetí moci nad naší planetou. Zjevně totiž nešlo o událost zřetelnou pouze na Zemi. Tlakové vlny se šířily po celé galaxii i dále. Od chvíle, kdy se na sklonku 40. let minulého století dostal fenomén jménem UFO do veřejného povědomí, lidé se začali podivovat nad tím, proč vlastně. A jednou z prvních odpovědí, která je napadla, byla samozřejmě existence atomové bomby. Když jsme odpálili první atomovku, uvolnilo se přitom tolik energie, že to pravděpodobně způsobilo vlnění, které se šířilo po celé sluneční soustavě a možná i galaxii. A jiným vyspělým tvorům, kteří tam někde daleko ve vesmíru žijí, to začalo pomalu docházet a řekli si, ajajaj, tak dětičky už našly zápalky. Pravdou zůstává, že první svědectví o mimozemských návštěvnících se objevila nedlouho po explozích atomových bomb v polovině 40. let. Myslím, že to pocházelo z vesmíru, ale chovalo se to přátelsky. Podle této teorie vyslali mimozemšťané napřed jakousi hlídku jako předvoj. Brzy se jim podařilo navázat kontakty s našimi vládami a začali jednat. Pokud se této hypotéze dá věřit, pak zároveň začalo rovněž mezinárodní spiknutí s cílem zatajit jakékoliv důkazy o tomto spojení. Jde o kamufláž, která je stále v plném rozkvětu, nebo jsou o tom alespoň někteří lidé přesvědčeni? Seznamte se s Peterem Gernstnem, americkým právníkem. Když zrovna někoho nežaluje nebo se nezabývá dalšími věcmi, které právníci dělají, bere si na paškál vládu Spojených států. To vše proto, že ho od dětství fascinuje vše kolem ufonů a mimozemských civilizací. Někdo si raději koupí na hraní paprskovou zbraň, ale Gersten ne. Místo toho strávil značnou část své profesionální kariéry dokazováním, že americká vláda tají své rozsáhlé znalosti o mimozemšťanech a kontaktech s nimi. Byl jsem prvním a jediným státním zástupcem, který vedl spor s vládou Spojených států ohledně dokumentů souvisejícími s UFO. Jemuž se podařilo záležitost dotáhnout až před soud. Jeho houževnatá vytrvalost a znalost amerických práv na svobodu informací nakonec vedla ke zveřejnění dříve tajných dokumentů. Vedl jsem s nimi asi 10 soudních sporů. I když ty listiny nakonec vydali, vždy něco zatajili. Tohle místopřísežné prohlášení je toho výborným příkladem. Půl toho, co obsahovalo, je začerněno. Pokud UFO nepředstavuje žádnou hrozbu a mimozemšťané nemají k dispozici žádné vyspělé technologie, proč bylo tedy tohle všechno vymazáno? Ano, proč vlastně? Gersten tvrdí, že dokumenty svědčí o tom, že během 40. a 50. let byla americká vláda mimozemšťany doslova posedlá. Listiny odhalují existenci speciálních vládních komisí, které vznikly, aby se zabývaly ufony. Po celou dobu byla ale existence těchto organizací utajována a posléze jedna po druhé zanikly. Bez ohledu na skutečnost, že vláda před veřejností existenci mimozemšťanů neustále popírala, k samotným ufonům se toto tvrzení zřejmě nedostalo. Podle Gernstna se i nadále proháněli ve svých vesmírných lodích naší oblohou. Jeden z případů, o němž hovořilo mnoho lidí, byl důkaz rozsáhlého spiknutí, které se odehrálo nad dvorkem Gerstnova domu v arizonském Phoenixu. Nad údolím se pohybuje UFO. Co si ve tvaru trojúhelníku? Co se to objevilo včera v noci na obloze? Takzvaná Phoenixská světla byla nad obzorem vidět zhruba hodinu až dvě a nikdy nikdo pořádně nevyšetřoval, o co vlastně šlo. Kolem 10:30 v noci se na obloze objevilo asi 7 světel uspořádaných do určitého tvaru, která nad Phoenixem zářila v jakémsi trojúhelníku a pak zmizela. Dost mě udivuje, že se něco takového může odehrát nad nějakou metropolí a nikdo to ani pořádně nevyšetří. Příběh zaujal místní média, zodpovědné orgány však odpověděli, že šlo o jakési vojenské světlice.
Letadla jich sebou nesou na palubě několik a každé se jich musí za letu zbavit, jelikož předpisy nedovolují s nimi přistát. Gersten se vrátil do soudní síně, ale ani jemu se nepodařilo z povolaných osob dostat vysvětlení. Zákon o svobodě informací nemá vůbec žádnou váhu. Vše, co bylo potřeba udělat, bylo racionální pátrání. Tvrdili, že ho provedli, ale nic neobjevili a soud se s tím spokojil. Ví tedy Gersten skutečně o něčem, nebo se jen potřebuje zviditelnit? Abychom se dostali k podstatě toho, co může vláda skrývat, potřebujeme svědka, někoho, kdo viděl důkaz o mimozemské civilizaci na vlastní oči. Pokud zažijete něco takového, s kým o tom asi tak můžete mluvit? Nemůžete se svěřit ani své rodině, ani svému nejlepšímu příteli. Skalní ufologové jsou však přesvědčeni, že čím více lidí, kteří jsou u moci, zatlouká, tím více chtějí zakrýt pravdu. Místo úředníků se tedy obracejí na lidi, kteří tvrdí, že byli svědky spiknutí vetřelců. Někteří z těchto svědků dokonce uvádějí, že viděli, jak se vláda snaží vše ututlat. Prý spatřili vesmírné lodi mimozemšťanů, jak se jimi probírají vojáci nebo vetřelce samotné. Zde je někdo, kdo přesně něco takového tvrdí. Clifford Stone strávil přes 20 let v americké armádě. Většinu té doby zastával úřednický post. To ovšem neznamená, že nezažil nic zajímavého. Dle svých slov byl totiž účastníkem supertajné operace. Jejím cílem bylo obnovování zřícených sovětských družic. Povolali mě k misím, při nichž bylo naším úkolem dát znovu dohromady zbytky z havárií a oživit ty trosky. Tyto mise se jmenovaly projekt Měsíční prach a operace Modrá moucha. Zabývali jsme se při nich dvěma věcmi. Jednak výzkumem a znovu sestavováním objektů neznámého původu, nebo objektů, které přežily opětovný vstup do zemské atmosféry. Většinou šlo o rutinní práci. Stone ale tvrdí, že v roce 1969 byl jeho tým povolán k něčemu velmi podivnému. V té době nám nadřízení zavolali a sdělili nám, abychom dali dohromady pár lidí, protože nedaleko od místa, kde jsme zrovna pracovali, prý našli nějaké letadlo nebo co. Když jsme dojeli na to místo, řekl mi jeden velitel, který tam byl, říkejme mu třeba plukovník, přišel ke mně a řekl, vezměte si svůj Geigerův počítač, proveďte měření a dejte nám vědět výsledky. Zeptal jsem se ho, o co přesně jde. A on pokračoval. Je to nějaký druh sovětské vesmírné lodi, která havarovala. A pak dodal, až se dostanete dovnitř a uvidíte třeba něco neobvyklého, mějte na paměti, že Sověti vysílají do kosmu ve svých strojích opice, stejně jako to děláme my. Pokud tam spatříte nějaká těla, nedělejte si s nimi starosti. Budou to opice. Bylo to ale... Nic podobného jsem nikdy předtím neviděl. Věděl jsem, že to není naše loď. A věděl jsem jistě, že nepatřila ani Sovětům. Jakmile jsem se dostal na místo, odkud bylo možné nahlédnout dovnitř, viděl jsem, že jsou tam malá dvířka ledvinovitého tvaru, která se otevírala z boku. Za nimi jsem uviděl ležet jedno z těch stvoření. Vrátil jsem se a chtěl mluvit se svým nadřízeným. Chtěl jsem, aby se tam se mnou šel podívat, protože něco nebylo v pořádku. A řekl jsem mu taky, tohle není žádná zatracená opice. Od chvíle, kdy opustil armádu, Stone tvrdí, že se snažil přimět americkou vládu, aby připustila to, co říká, že viděl. Ministerstvo obrany nicméně stále odmítá jeho příběh potvrdit. Proč by naše vlády tajily kontakty s mimozemšťany? Co by tím mohli získat? Někteří lidé se domnívají, že odpověď leží v oblasti technologií a nemluvíme teď o vyzváněcích tónech. Richard Dolan je spisovatel, který se zabývá vládními konspiracemi už více než 10 let.
Ať už věříte tomu, že UFO je pozemské nebo mimozemské, pak je to určitě něco, co svědčí o využití nefosilních paliv v dopravě. Mluvil jsem se stovkami lidí, které mi potvrdili, že ta věc se jim zastavila nad hlavou a pak najednou tiše odsvištěla jako nějaká střela. Je jasné, že se to nemohlo stát pomocí 100-oktanové nafty. Bylo to něco mnohem vyspělejšího. Otázkou zůstává co? Vesmírná plavidla využívají pro svůj pohon vyspělou technologii, kterou my neznáme. Co to jen může být? Doufali jsme, že se na to zeptáte. Tom Velloune je jedním z mála vědců, kteří zkoumají různé teorie, jež by mohly vysvětlit, jak se cizí plavidla dokáží pohybovat mezi galaxiemi. Tyto létající talíře dokáží překonat tisíce kilometrů během několika sekund. A to proto, že přišli na zdroj nevyčerpatelné energie, cestují levněji, cítí se bezpečněji než my na naší vlastní předzahrádce. Zajímavé, že? Nedokážeme si dost dobře představit, že by UFO využívalo raketové palivo. Dnes už s ním nedoletíte ani na Mars. Musíme si tedy připustit skutečnost, že pokud existují stroje, které dokáží cestovat mezi planetami a snad i hvězdami, pak využívají pohonný zdroj umístěný přímo na palubě, jenž přeměňuje na palivo okolní energii nebo obsahuje natolik koncentrovanou energii, že se vydrží pohybovat celá světelná léta. Ale jak toho dosáhnout? Výsledky aktuálních výzkumů ohledně UFO poukazují na mnoho různých technologií, z nichž se dá získat volná energie a takzvaný antigravitační pohon. Jeden svědek, který přišel s UFOM do kontaktu, vypověděl, že disk létajícího talíře měl na vnějším okraji magnety. Takže tady máme talíř s magnety po vnější straně, který by snad mohlo pohánět cosi na bázi permanentních magnetů nebo nějaké jejich sestavy. Podle Velona by se mohly dvě protiběžné poloviny talíře otáčet v protisměru a tím vytvářet energii přenášenou do pohonné jednotky kosmické lodi. Půvab této energie spočívá v tom, že se bere doslova odnikud. Nepotřebujete k jejímu vzniku vůbec nic, takže celé minulé století jsme vlastně jen zbytečně spalovali palivo. Tohle vzniká v podstatě jen z řídkého vzduchu. Už chápete, proč nad tím Tom stále bádá? Podle teorie o velkém spiknutí se spousta mocných pozemšťanů řádně naštvala, když zástupci mimozemské civilizace dorazili s touto energií až na Zem. Někteří lidé, například novinář Jim Mars, mají za to, že vládnoucí kazisvětská vrstva chtěla zabránit tomu, aby tuto neomezenou energii mohli využívat běžní smrtelníci. Jen pomyslete na ty následky. Když by se najednou objevila nová technologie, která by ze dne na den nahradila plyn a ropu, pak by skolaboval ropný průmysl, s ním celý Blízký východ a tím i automobilový průmysl. To by v celé společnosti vyvolalo obrovské pozdvižení. Mars tvrdí, že v celosvětové ekonomice, kterou zcela ovládá ropa, by tento nový druh energie značně podkopal obchodní záměry světových velmocí. Chápejte, těmhle lidem je jedno, jestli někdo ví, že tu byli ufoni nebo nebyli, ale záleží jim na tom, abychom se nedověděli, že to byli mimozemšťané, kteří využívají alternativní zdroje. To by totiž ohrozilo jejich monopoly. Mars však zachází ještě dál, tvrdí, že vláda a mocnosti začaly vše pečlivě tajit ještě dříve, než ve 40. letech. Jsme právě na cestě do Aurory v Texasu, kde se traduje legenda o kosmické lodi, která tu ztroskotala v roce 1897. Toto je tabule Texaského historického úřadu, té státní organizace, o níž jsem vám říkal. Píše se tu o nejstarších hrobech pocházejících z počátku 60. let 19. století. Tento hřbitov je dost známý díky pověsti o kosmické lodi, která ztroskotala nedaleko odtud v roce 1897. Pilot, který během havárie zahynul, tu je pohřben. Má to jediné mínus, jde samozřejmě pouze o ústně tradovanou legendu. Přesně tady pod tímto dubem je to pohřebiště, ale není už to tu nějak označeno. Takže jsem nejspíš jedním z posledních lidí, kteří přesně vědí, kde ten hrob leží. No, teď to víte i vy a tak nás nejspíš všechny zabijí. Jo, je to přesně tady.
Náhrobek někdo ukradl už v roce 1973. Domysleli jsme si, že v tom měla prsty vláda. Mám důvod tomu docela věřit, protože jsem se nedávno setkal s jednou ženou, která v okolí tohoto hřbitova vyrůstala a všimla si tu nějakých federálních funkcionářů. Říkal jsem jí, no jistě, to bylo nejspíš v 73. roce, a ona na to, ne, odehrálo se to v 50. letech, když jsem byla ještě malá holka. Zkušenost učiněná v Texasu vedla Jima dle jeho slov k tomu, aby porovnával své poznámky s jinými po celé Americe a začal se zaměřovat na stopy po utajení. Jistě se ptáte, jak dlouho trvalo vystopovat takzvané muže v černém. Dobře, tady je máte. Pokud má někdo nějaké zážitky spojené s UFO, pak ho někdy navštíví zvláštní muži v černém, kteří se ho nejprve zeptají, co přesně vlastně zažil, a za druhé mu doporučí, že pokud ví, co je pro něho dobré, tak aby o tom nikdy nemluvil. Abychom to tedy správně pochopili, podle Marse a mnoha dalších se celý svět tajně spolčil, aby zatajil kontakty s mimozemšťany, jelikož světové vlády nestojí o to, aby se provalily technologie, o nich se od těchto bytostí dozvěděli. Dává to ale vůbec smysl. Nepořídili by si vlády a ropní magnáti spíš na tyto vyspělé technologie licenci a neprodávali by je dál? Navíc, pokud by někdo chtěl skutečně zatajit spojení s ufony, pak by ze hřbitova nejspíš odnesl také informační tabuli. Jelikož jsou ale všichni svědkové této události už dávno mrtví, tak už nikdy s určitostí nezjistíme, zda k ní skutečně došlo. Nyní je ale nutné, abychom se osobně setkali s jedním ze záhadných mužů v černém. A hádejte, co se nestalo. Našli jsme někoho, kdo tvrdí, že pracoval pro přísně tajnou vojenskou složku. Součástí jeho práce prý bylo také oficiálně zahlazovat stopy. Překvapivě si přeje zůstat v anonymitě. Můj výcvik zajišťovala ústřední výzvědná služba a zpravodajská služba ministerstva obrany. Během své kariéry u DIA jsem vyšetřoval několik výskytů UFO v jihozápadní části Spojených států. Podnikali jsme proti výzvědné akce proti lidem, kteří měli pravdivé informace o některých tajných programech. Dalo by se to nazvat záměrným dezinformováním. Ať už to ale nazvete jakkoliv, byl to legitimní způsob, jak dostat špatné lidi pryč od těchto tajných programů. Tento údajný tajný agent nám odmítl prozradit důvod, proč vojáci chtěli zatajit své kontakty s mimozemšťany, ačkoliv na propojení armády a UFO padlo mnoho temných narážek. Nicméně rád přiznal, že se s mnoha mimozemšťany osobně setkal. Jsou vysocí zhruba 1,20 m a mají skutečně ty klasické veliké oči. Pochází evidentně z planety, kam intenzivně září slunce, jelikož oči chrání dvojitá víčka. Nemají žádné uši, pouze otvory po stranách hlavy. Totéž platí pro nos, ústa, nemají žádné zuby. Jen jednoduché vnitřní orgány, srdce, plíce jsou v podstatě jeden orgán, k tomu jednoduché trávící ústrojí. Nebudu o tom diskutovat. Existuje spousta informací, o kterých bych raději neměl ani potuchy. Se svým svědomím nemám žádné problémy. Vše jsem dělal ve vládních službách. Šíření dezinformací v té oblasti bylo naprosto legitimní. Zamaření těch operací hrozily sankce. Dělal jsem jen svou práci a dělal jsem ji dobře. Tihle chlapíci jsou všichni neoficiální. V rámci běžné společnosti tito agenti pověření záležitostí jménem UFO a tak podobně vlastně neexistují. Stojí vně celého systému. Kdy tedy všechno to zatajování skutečností začalo? Možná, že u nás mimozemšťané poprvé přistáli ve 40. letech, nebo snad i na konci 19. století. Možná, ale opravdu jen možná. Už jsou tu dlouho. A když říkáme dlouho, myslíme opravdu dlouho. Možná ovládají naši planetu od počátku světa a to si taky raději nechali pro sebe. Lidé se tomu často smějí a říkají, že to není možné. Prosím, buďte mým hostem. Pokud vás ale zajímá, co se ve světě děje, pak jde o jev, který si zaslouží pozor. Takže, měli jsme údajně speciální vládní výbory, které se zabývaly výskytem UFO na naší obloze. V
probíhaly zde tajné vojenské operace zaměřené na rehabilitaci zřícených kosmických lodí a jejich mimozemských pilotů. Žili mezi námi zlověstní vládní agenti, kteří terorizovali veřejnost. Z hlediska spiknutí jde ale pouze o špičku mimozemského ledovce. Probudila jsem se a on byl pouhých pár centimetrů od mého obličeje. Málem jsem z toho zešílela. Vyděsilo mě to. To, na co se díváme, je velice vzácná věc. Implantáty se daří objevit jen zřídka. Podle některých lidí totiž mimozemšťané na Zemi nejen přistáli, ale dokonce náš svět i celý řídí. Ti chlapíci, o nichž budu dnes podrobně hovořit, s námi mohou manipulovat, ovládat nás a dokonce i spoustu z nás zabíjet, a to čím dál více jen s použitím energie, kterou ze sebe každodenně vydáváme. Když jsem byl ještě dítě, mýval jsem pocit, který nedokážu popsat slovy. Měl jsem pocit, že musím něco udělat. Když jsem pak začal být docela dobrý ve fotbale a dostal jsem se mezi profesionální hráče, říkal jsem si, že to je nejspíš ono. Ale ještě pořád mi tam něco chybělo. Neumím to popsat. Cítil jsem se nenaplněný. Ajk se podíval po okolním světě a zjistil, že je na něm něco špatně. Zpočátku nemohl přijít na to, co by to mělo být, ale určitě se dělo něco divného, tak nějak pod povrchem. Mezinárodní bída, globální oteplování, kapitalismus, ne, něco mnohem hlubšího. Začal být přesvědčený o tom, že vše, co je na tomto světě špatně, se dá vysvětlit pomocí jedné jediné, vše zahrnující myšlenky, že vládu nad naší planetou převzala malá a bezohledná elitní skupinka. Tvrdí, že jí tvoří několik vysoce tajnůstkářských rodin, které mají absolutní moc nad světovou politikou a hospodářstvím. Pojmenoval je osvícenci. Jméno osvícenci pochází z výrazu osvícené bytosti a je velice výstižné, jelikož oni mají skutečně výhodu osvícení znalostmi, které pečlivě střeží před ostatními lidmi. Pokud vás to zajímá, tak jejich posvátným symbolem je pyramida, takže podle Aika není žádnou náhodou, že můžeme budovy právě tohoto tvaru najít od Mexika a Peru přes Egypt až po starověký Babylon. A jak o těchto stvořeních vůbec víme? Tedy podle Aika používají tyto nejtajnější ze všech tajných společností pro vzájemnou komunikaci zvláštní šifry a v nich právě posvátné obrázky pyramid. Starý osvícenský symbol najdete i na dolarové bankovce, který zobrazuje přesně to, o čem mluvím. Je zde tvar pyramidy, na jehož vrcholu je usazeno vševidoucí oko, které uzavírá klenbu pyramidy a symbolizuje osvícenost. Osvícené znalosti, které si chrání před zbytkem populace. Důsledkem toho všeho je, že se na naší planetě vyskytují tyto rodiny osvícenců coby genetických reprezentantů dávných hadích božstev. Myslím, že správnou odpovědí na otázku, proč zrovna plazy je a proč ne. Jde pouze o formu, skrze niž se lidé vyjadřují, případně se tak vyjadřuje vědomí jiných entit. Mluvil se stovkami a stovkami lidí po celém světě, pátral jsem po tomhle ve více než 40 různých zemích a oni mi periodicky opakovali tentýž příběh, že viděli nějakého státníka, jak se čas od času mění v plaza a pak zase zpátky. Někdy to bylo jen na pár sekund, někdy na delší dobu. Jistě by nás pomohlo přesvědčit, kdyby Mona nebo kdokoliv jiný předložil jakýkoliv fyzický důkaz, například kus ještěrčí kůže, který by někde zůstal ležet. Bohužel tam ale žádný nebyl. To ovšem ještě zdaleka neznamená, že o vetřelcích a jejich podlých pokusech vládnout světu neexistují vůbec žádné hmatatelné důkazy. Tedy pokud uvěříte tomuto muži, který tvrdí, že je našel. Pokud pro svá tvrzení nemáte žádný fyzický důkaz, pak přece nemůžete prohlašovat, že vás uprostřed noci nebo klidně i za bílého dne navštívilo nějaké podivné stvoření, které vás pak v podstatě uneslo a provádělo s vámi různé věci. Musíte to něčím podpořit.
Daryl Sims žije v Texasu, živí se jako soukromý detektiv. K tomu si přibral jinou pracovní náplň. Posledních pár let strávil prací s lidmi, o kterých tvrdí, že mají mimozemské implantáty. Jinak je to ale úplně normální chlapík. Zaprvé je každý z nich úplně jiný. Někdy jsou umístěny v oku, našli jsme je i v chodidle. Některé jsou velké jako vlašský ořech, jiné 2,5 cm umístěné třeba u srdce unesené osoby. Objevil jsem implantáty všemožných tvarů zakomponované hluboko v mozku. Některé jsou velké jako špička vašeho palce a během jednoho roku zmizí. Dobrá otázka zní, co jsou vlastně zač, stejně jako k čemu slouží. Říká, že se mu podařilo z lidí vyoperovat spousty takových implantátů a souhlasil, že nám promítne film. Zde je Patricia pod hypnotickou anestézií. Mezitím jí bylo položeno několik otázek. Pokaždé, jak uvidíte, se ještě více uvolní. Jde o přípravu na chirurgický zákrok na její noze. Tady už provádějí řez. To, na co se díváme, je velice vzácná věc. Implantáty se daří objevit jen zřídka. Operace trvala přes hodinu. Tu věc, kterou tak zřetelně viděli na snímcích z rentgenu, totiž lékaři nemohli najít. Tady jí z chodidla vytahuje předmět ve tvaru T. Zjistilo se, že tyto implantáty bývají obaleny karotenem. Bylo to velice tvrdé a odolné. Nebyla tam ani stopa po nějakém zánětu. Jinými slovy se k tomu předmětu lidské tělo, zde konkrétně Patricino, nechovalo jako k cizímu tělesu. Domnívám se, že jedním z vedlejších účinků, které tato cizí tělesa mají, je, že se v těle napadaného jejich vlivem nějakým způsobem mění hladiny serotoninu a dopaminu, tedy neuropřenašečů. Jakýkoliv neuropsycholog či neurofyziolog v New Yorku vám okamžitě potvrdí, že kdokoliv, kdo získá kontrolu nad neuropřenašeči, hlavně nad serotoninem a dopaminem, tak vás vlastně ovládá. Ovládá vaše emoce a vy mu v podstatě patříte. Existenci mimozemšťanů jsem si začal uvědomovat v roce 1952, když mi bylo 3,5 roku a stal jsem se součástí podobného scénáře únosu. Plnou polní jsem na sebe v tomto ohledu navlékl a do vyšetřování tohoto jevu na plný úvazek jsem se pustil, když ve věku 6 let unesli i mého syna. Až do té doby jsem s tím, byť se svými problémy, mohl žít, ale jakmile došlo i na mého syna, stala se z toho osobní záležitost. Lidé si postupně začínají uvědomovat, že svět se od jejich původních představ o něm neliší pouze trochu, ale ve skutečnosti nemá s jejich pojetím vůbec nic společného. V chápání jevu zvaného UFO jsme už urazili pořádný kus cesty, ale stále ještě jsme nenalezli na všechno definitivní odpověď. Lidé se mě pochopitelně ptají, pokud tahle ještěrčí stvoření skutečně existují, proč je nemohou vidět. Má to co dělat s kmitočtem, tak například, když tu teď zapnu tohle rádio, není na něm žádná stanice. Jakmile ale začnu ladit, najednou se nějaká ozve. Ta, ze které jsem přeladil, přitom nepřestala existovat. Nepřestala vysílat, vysílá stále. To jen mně už se jí nedaří naladit. Jak jsme tedy takhle usazeni v takzvané fyzické realitě, podobáme se rádium, která jsou naladěna také podle určité skutečnosti. Ta ještěrčí stvoření a možná i někdo jiný evidentně vědí, jak se pohybovat mezi jednotlivými dimenzemi. To, co se děje kolem nás, je ve skutečnosti velice jednoduché. Nejde o žádnou velkou záhadu, je to lehké jak facka. Podle Davida Icke vyvinuli mimozemšťané jakousi novou technologii, která jim umožňuje přemisťovat se z našeho viditelného světa do záhadných neviditelných dimenzí. Pohodlné, že? Ale tím to nekončí. Nick Bostrom je profesorem filozofie na Oxfordské univerzitě, což znamená, že už toho vymyslel opravdu hodně. Je to zkrátka bedna. Víme hodně o tom, co máme přímo před nosem, ale ten velký obraz, o kterém si lidé myslí, že ho znají, je pouhá iluze, kterou si vymysleli. Bostrom sám je rovněž autorem několika odvážných teorií. Jedna z nich se týká mimozemšťanů a počítačů. Před 40 lety vypadaly počítače na Zemi takto, dnes vypadají takhle.
Titěrný laptop je nyní výkonnější, než byly dříve ty největší počítací stroje a naše počítače toho umí stále víc a zvládají to rychleji. Přesto se Bostrom domnívá, že v tomto ohledu jsme oproti mimozemské civilizaci stále ještě kdesi v době kamenné. Jejich počítače prý mohou být natolik technologicky vyspělé, že v nich možná všichni žijeme. Je to naše živná půda. Matrix. Jednou z věcí, kterou by technologicky vyspělá civilizace určitě disponovala, je obrovská počítačová síla. S použitím její miliontiny lze během pouhých pár sekund vytvořit simulace myslí všech lidí, co kdy žili. Podle Bostroma může být tato simulace virtuální reality dokonce natolik přesvědčivá, že už možná v jedné takové žijeme. Hrají s námi snad vetřelci celou dobu PlayStation. Je téměř jisté, že žijeme v rámci počítačové simulace. To znamená, že veškerý okolní svět, který kolem sebe vidíme, vše, co prožíváme a co děláme, se odehrává v simulované virtuální realitě, která je vložena do počítače, v němž běží, který zkonstruovala nějaká velice vyspělá civilizace. Mám pocit, že žijeme ve světě podobném Matrixu. Otázkou zůstává, jak daleko tahle simulace dojde. V téhle realitě už ničemu nevěřím. Myslím, že je to jen iluze, holografická skutečnost. Je to produkt technologie někoho nebo něčeho, takže je možné úplně všechno. Tak a je to. Celé století nebo ještě déle se lidé obávají, že mimozemšťané opustili svou planetu a přišli dobýt tu naši. Tyto obavy vyústily v několik propracovaných teorií o spiknutí, podle nichž armáda nebo vláda zahlazuje po stycích s vetřelci stopy. Objevily se dokonce i dohady, že se mimozemšťané skřížili s lidmi a vzájemně si posílají zašifrované vzkazy. Nyní to ale vypadá, že veškeré snahy o to, aby se tato spiknutí podařila odhalit, byly jen mrháním času, protože planeta Země, stejně jako všechno, co na ní je, celá námi vnímaná realita, může být pro mimozemšťany jen pouhou počítačovou hrou. Vůbec sem nepotřebovali přiletět, aby nad námi získali převahu. Zařídili si, abychom se my dostali k ním. Takže se pěkně usmívejte, protože kdesi v jiné galaxii se na vás někdo či něco právě dívá.